dámy a pánové, a já vás vítám opět u Vartandru a Richie vám teďka chce hrozně moc předvést tady na můj kanál Datla Woodyho. Datla Woodyho? Každopádně vítáme vás u dalšího dílu Let's Play na hru Vartandr. Ano, trošku jsme pokročili zase samozřejmě už minule, myslím, že to bylo, tak tady máme Hellcata, Dreadhounda, Jamba. Richie, on si teďka hraje na toho Datla, ale ještě prostě musí doskoumat toho Dreadhounda. Možná si slyšíte, že mě slyšíte trošičku jinak, bude to tím, že mám nový mikrofon. Možná vidíte trošku líp, protože promiň, já jsem mám novou grafickou kartu. A jdeme na to, co říkáš, Ríšo? Já si tady zapínám 30% boost na 10 bitev. Já jsem říkal, že určitě děláš víc věcí najednou, protože nemluvíš jako plynule nebo to, ale v pohodě. Nemluvíš plynule, protože si prostě na hlavu vole dementní a to jsem myslel jako na sebe. Já tady mám nějakou misi zničit nepřátelské stroje pomocí lehkého nebo středního tanku. Zvládnem to? Mám střední tank, já nemám moc středních tanků. Já tady mám zase scouting, takže v pohodě. Jo. Já jsem z rozvědky totiž. Mám 4x pomoc s opravou, to se mi taky nehodí. Poražení nepřátelé, protiletadlovým stroje s protiletadlovým kanónem, to se mi taky nehodí. Znič nepřátelské těžké nebo stroje těžkým tankem, to zvládnu. Kámo, ale vyber si už ty vole. Dobrej kámo, jedeme bomby. Tu. Budeš ready? Japanese! Dneska budem dělat zvláštní zvuky, nebo co? Polechtal jsem se na bradavce. Nic, říkal jsem, vole, že jedem na Ačko. Kámo. No lidi, řeknu vám příhodu, no. Každopádně koupil jsem novou grafiku. Jo, jako to by normálně, každý člověk si normálně dokáže připojit sám a všechno tady tyhle ty věci. Já jsem to teda nechal jakože na kolegovi, jo, prostě on všechno zprovoznil a to. No a najednou jako jsem přišel dom, 2 hodiny, já nevím, díval jsem se na filmy, zkoušel jsem, co ta karta prostě všechno obnese. Týtož najednou mě vlastně zhasl celý počítač. No a jakmile jsem se tomu snažil jakože dodat jakože odvahu, aby se nastartoval, tak mi to buchlo do obličeje ten zdroj. Takže taková jako varianta, nehrabejte se v tom, když tomu nerozumíte. Každopádně já jsem to dělal a nevyplatilo se mi to. A vyhodil jsem celý panelák, ne do luftu, ale vyhodil jsem ho z elektřiny. Takže tak no, každopádně... Tomu se říká, Lugine, profesionální práce. Profesionální práce, přesně tak, je tam Sherman v dálce. Já nikoho nevidím. Já jsem tam poslal na blind jednu. No, každopádně koupil jsem nový zdroj. Namontoval jsem ho do počítače. Nebyl dostačující, grafika prostě srčela, teda grafika srčela, zdroj srčel jako kráva, jo? A dokážete si představit, když srčí zdroj, tak prostě nemůžete hrát a prostě když jsi zraněný, tak nemůžeš hrát a jako tak. No, tak jsem předčerejšky koupil... Tak jsem předčerejšky koupil další zdroj. No a ten už vypadá trošičku víc obstojněji a teďka na něm hraju, takže kdyby něco se stalo, bude to sestříhané nějak nebo takhle, tak uvidíte, že prostě jsem to nějak nenahrál nebo tak. Kámo, já toho Shermana tam tu, promiň. Soráč. Já toho Shermana tam tu M4 a jednička jsem vystřelil teďka 5 nábojů, ty vado, a nemůžu vůbec slunde. No takže taková je moje příhoda jakože s připojovaným tady zdrojem, takže úplně super. Do píči, zatáhni mě. Kukine, dělej. Jeď, teď vystřelil, dělej, zatáhni mě. Já tě ještě chci s tebou škubnout, pojď. Jo. Kámo, ty vole. Ty jsi mě měl převrátit, já ti říkám, že bych tě normálně nakopal přes se počítač do koulí. Ne kámo, soustřeďme se, musíme tam toho Shermana. Já musíme tam toho Shermana. Já o tom, jak si bouchnul, vole, do ksichtu zdroj, ty vole. Kámo. No. Já teda nebudu mluvit, mluv ty, no, šup. Dobře, mluvím, pojď, já se tady opravuju, nechám si tady... Bav to obecenstvo, dělej, šup.
bavím obecenstvo. Ty jsi jak za komoučů, vole, obecenstvo, vole, soudruhu, kurva. To nebyl moc dobrý kauf. Kámo, Puma, Puma tam jede. Vidím. Čekám. Ready. Ready. Máš tam problémek. Převodovka. Puma má převodovku. Mhm, pěkně. Mělo si pekulometem, takže vole by to chtělo. Mně taky si to je, vole. Dobré, už jsem ho vypl. Pěkně tak. Každopádně 16 dní jsem nebyl na počítači, odpuste mi, jestli mi to trošku nejde, ale... Je to znát, Luky, je to znát hrozně moc, protože to děláš na piču, vole, jde tady na mě káve jednička, co myslíš? Vyhraju? Vyhraješ. Máš pravdu, ale chceš musí... zabíječ závěr kanonu. Ale musíš věřit na víly. Já věřím na víly. A jo? A jo? A jo! Každopádně... Kámo, ty si vypl káve jedničku, když? On říkal si, že nevíš kam penetrovat. Já jsem vlastně byl u tebe, ukazoval jsem ti, kam jí luskat. Já často penetruju, ale nechci se o tom bavit tady, ale... A já jsem teďka tady luskl, sundal jsem prst z myši. Z tlačítka osudu a dala mi tady zásah PZ2 tam je, nebo PZ4 a UFF2. Aha, opatrně, jo. Mě teďka nabíjí 10 hodin. Střelec nabíječ velitel, PZ a UFF2. Tady je NATO ještě. Ta organizace celá tady přiletěla. Jo. NATO, jasně, jasně. Já pořád nabijím, teďka už jsem dobil. Aha. Kámo, já tě dobiju, ten náboj. Střelec nabíječ NATO. Pěkně, pěkně, pěkně. Zavrka hodno, hlavně. Oh, vzadu je, kámo, jumping jack. Dostal jsem od PZ a UFF2, kámo. Já nevím, kde jsou, kámo, ty vole. Mrdl mi protitankový granát, vole, na tlamu. Mě poslal tam dělostřelec. Olala, olala, tady to housne, příteli. Nic, já si dám jumbo a jedu ti asistnout, trošku vytankovat jejich tankery. To bys měl, protože tady kámo, to housne. Ten War Thunder s tou trávou vypadá úplně hrozně divně, já na to nejsem vůbec zvyklý. Ale trošku začínám mít bobky. Jo. Mohu bys přijet? Já teda vypínám jednou po druhým, jo, ale na Ačku, vole, je borec. Mhm. Jde prostřelit ta chajda. Jo, měla jo, být, ne? tady by měli jít. Nejhorší je na tom, že já mám penetraci 110 a na dalším náboji nějakých 160, nebo možná tak něco, nechci kecat. Na tady těch APCRkách a než se tam dostanu s jumpem, tak to radši ty vado, nevím no. Možná si vyskoč z tanku a běž mi naproti. Jo, pojď jo, mi dělat eskortu. Vole, produkuju nějak, vole, střely do toho NATO, takže. Jo, jo, jo. Pořád? Pořád, vole, já jsem vodí. Dobrý, učitele. No, každopádně bez čtyřka teďko mě vidí a... Oh, ty vole. Jumbík. No, jo, no. Jumbíčko. Nikdo tě tam nepokryl, no. No, no, ale 4 tanky tyhle s Helketem už se to lepší se to, Luky, ne? Mhm. Jak jsi na tom ty, vole? Převodovka T-34-76 jsem teďka dal. Pěkně, hele, jedu za tebou zpátky. Každopádně. Nabíječ po honorměru. Pěkně, pěkně. Střelec, T-34, já tady kutám, kámo, jak nomé strom v lese. Mhm, ty jsi takový fáraž, jdu. Palivová nádrž, pravděpodobně jsem ho možná zapálil i. Palivová nádrž znova. Tak pojď. Závěr kanónu, já mu musím vypnout ten zobák. A hlavně byla nějaká aktualizace teď, to nebo nebyla? Mám pocit, že něco bylo. A něco menšího, ne? Nebylo to nějak zásadní? Myslím si, že ne. Já tady, kámo, teďka mám docela dost společnosti. Ale odpověď... Ty podpoří Ičkem, ale bohužel. Dobré, jednou jsem vypnul. Pěkně, aktualizace, pěkně. Aktualizace, já si myslím, vidíš že na toho něco jumba, bylo. Kámo? Vidíš na toho jumba? Já se tady podívám přes hory, přes doly. Podívej ale se. Ale já nechci, aby mě zleva otočila ta T-34, já kámo, s tím jumpem jsem... Kámo, to jsem na mě, kdyby si... Já nevím, jestli vystřelil, vole, nebo nevystřelil. Přejedu kopec a podívám se na něho. Teď jsem vystřelil já, vole, každopádně. A nezasáhl jsem. Řidič střelec kulomečík jumbo. Pěkně, pěkně, dodělej ho. Jo, je dole. Je dole, ještě pěkně, tady T-34, ano.
76 tam je, nepříjemná. Čekám, motor, motor palivová nádrž. Pěkně, pěkně, Lukine, nevidím na ní, jo, pomohl bych ti. Dobré, pěkně, cajk, pěkně, cajk, super. Mám. Jedu na Ačko, vemu Ačko. Pokryj mi ze zhora, jestli tam něco je. Vem Ačko, já budu hlídat hořejšek. Tak jo, pokryj mi ze zhora. Něco středního by tady mělo být, no ale. Na Ačko, jo. Uj, teďka jsem na to kůzlo, asi internet, člověče. Servery trošičku, vole, doladěné, jak si vidím tady. Nemáš vizuál? Nemám vizuál, na Bčku obsazuje týpek s těžkým tankem, nevím co to je, jo. Mhm. KV1 SO. Vidím PZ4, je nahoře na kopci a má docela výhledy na mě, no. Jo. Jo, vrátil jsem jí tam jedný. Dobré, tak já pomůžu teďka udržet to Ačko tady. Kámo, mě to vůbec nedělá ten tank, co by měl, jako. Jak to? Tady na tom bahně to klouže jako kráva. No, tak jasně, no. Já držím pravý pás, prostě toto a mě se ten tank prostě nechce otočit. No, jako tady těch pár set koní toho Hellcata prostě by se hodilo, no. A tak zase Hellcat nemůže mít 152 mm pancíře. Kdybychom si měli asi vzít kámo normálně Bčko, protože jestli tam uděláme, tak... Já tam nerad jezdím. Já vím, ale nedá se nic dělat, víš to. My se to tam jako vůbec nelíbí. Pokusím se. Jo. Je tam PZ4, jo? Čumíš na ní asi. Jo, já tady mám spíš ještě Wolverine na nějaké další líbezníky. No kámo, mám leteckou, jsem sám. Jo. Mám nějakou německou bestii. Dobré, prosím tě, chtěl bych to hodit na toho Wolverine, na tu PZ, to PZ-ko jakože docela klidu vyřídím, ale... Wolverine tě sere, jo. Jede zleva. Ne, hovno. Já vím. On to tam někam objíždí. Jasný, za ním je štuk, kámo, potom ještě jeden, jo? Jo. Jakmile vyřídím tu PZ4, Wolverine, tak levo, potom... Wolverine na levo, Wolverine, čumí na tebe, určitě 100%. No, poslal jsem mu tam pár, no. PZ4 se mě bude snažit objíždět, už mě objíždí. Vidím, ale nejsem dost rychlý, Lukine. Asi. Já couvám. Mě objíždí taky, kámo. PZ dvojka mě vypnula. Já jsem tady jel hrozně jak pěst na oko a já jsem neměl asisty. Ani mě objeli. Nic, dávám undergrounda. Teďka si možná za chvíli pčiknu, nebo nepčiknu. A pčikni. Hepečík. Kámo, mi připadá, že tady hrajeme jako toto. Jenom my dva? Že tady nehrajou tady vůbec lidi, jako, známo. Ta mobilita u toho jumba, tam je to hrozně ovlivněné. Je to znát hlavně, no. Je to hodně znát, jako oproti Hellcatovi, který se jako hýbe rychle, jak... Ty měl ale Hellcat... Ale ten štuk... No, povídej. Pacha letadlo okolo tebe, jo? Ne, štuk, vole, já jsem se nevšiml vůbec tady a ten nebyl vystřel do stromu, vole. Mhm. To je idiot. Brej, kámo, už jedu, jo? Snad nějak toto. Štuk dole. Pěkně. Jo, posouvám se. Nechci tam nějak moc jezdit, ale tyba, já nevím, jak s tím Bčkem. Tady máme proti letadlák u Bčka. Já najedu asi k Bčku, kámo. Já tady mám ještě nějaký problém, vole. Tam kde je storer přede mnou nějaký, nevím co to je. Štuk, dole. Posouvám se dále, jo. Tak co ta KV1 SK? Ty KV1 SK, co mě tady se nelíbí, na tom Bčku. Ani jeden náboj jsem netrefil, kámo, tak my jsme tam nabili ty do nějakého... Co mě tady objíždí, vole, nějaký čur. Stopra, vole. Velitel, řidič, střelec, chladič, pohon odměru velitel. Do KV1ničky. Dobíjí tam Frantu teďka, jo? Jo, pěkně. A pořád tady je ještě ta T-34, ty vado, vůbec se mě nelíbí. Vypla mě na jedničku jako kámo, to je 1942. Jasné, 76. Ten Dreadhound kámo je strašně. A tam mám Ečkovou T-34, nevím kam jí mám pálit, třeba pod to.
zkus do věže, tam bys mu měl... Dal jsem pod věž, ale teď hasím a přede mnou ještě jeden tank a ten bude trefovat druhý strany, určitě 100%. Vy jste se měli zmobilizovat, to je chyba. Tak nevadí, vole, nevadí. Nice, to je 34 dole, vepředu přede mnou ještě tam. Kámo, ty máš 3000 bodů, ty vole, já budu muset chvíli ty vole hrát, ty vole, bych tě dohnal. To žráj, vole. Já jsem teďka vyjevený, ty vole, z té nové grafiky, ze všeho. Je mi to jasný, na něco se musíme vymluvit prostě, no. Nebyl zvole 14 dní, a to se snad dá čekat, ne? Jo, tak čistě tady vždycky jo. Ty schopnosti se musí oživit. Já si. Příteli, mám tu PZ3, ty vole, jo. Jo. Jo, vidím jí. Mhm, pojď do ní. Do okna. Nice. Pěkně. Nice. Ty už nemáš tank? Nemám, ty koukáš? Nemám. Jo. Já koukám na tebe. Jasný. Já tady mám zvomu Bčko, uvidíme. Jo, vypadá to, došly jim tanky, jo. Já jsem tomu teda moc nepomohl, 2000 úplně jim došly tanky teda. Máš 11 kilů, kamaráde. Jo, tak parádička. Jedeš pěkně, jako. Já jsem se hodně těšil, víc, já jsem byl hodně nadržený, takže. Jo. A hlavně... Napíšu do popisku. Ríša byl nadržený na tank. Ano. Já ti hlavně děkuju za VX peníze. Samozřejmě. Asi už nic nepřijde, to vidím. Co ty na to? Nevím, já bych ještě tam počkal, já si myslím, že... Ještě jeden nebo dva lidi, tři lidi by mohli ještě mít tank, ale nevím, jestli tam přijdou do té bitvy. Myslím, nejsou totální sráčové. Totální sráčové. Ne, tady je něco špatně, oni jedou jakoby na C, koukám, tyhle. Podívej se na to. Díváš se z letadla, já ti teďka nevím. Jo. Nejlepší skupina. Fuj, teďka a vítězství tanková Nemesis. Já dobře. Kámo, stejně jsem čtvrtej, vole. A máme tady... Normandie, ta nám jde, Ríšo. To si musíš jako říct, že ta nám jako jde, jo? Jde a Normandie, vylodění Normandie, to je přesně ono. Já jakmile dostanu do ruk Jacksona, dělo, ze kterým penetruji všechny už tanky skoro z této hry, tak nemají šanci. No jo, ale tak za sprti to by bude stát, vole, další, jo? Jedeme prvně obsadit Cčko a potom Ačko, jo? Jak chceš? Vem si něco rychlýho. Třeba pekelného kocůra tož. Nebo třeba Jumbo, ne? Musím ho říct. Ano. A naplň ho, vole, raketovým pohonem, vole, co se používá. Luky, ne, co děláš, vole. Takhle tam nedojedem nikdy. Já jsem, vole, tam ten blatník zněl špatně přihnutý, vole. V karosárně ti ho ohnuli, vole, naopak, tak já jsem tě teďka spravil. Víš potom, že se mi to stává pokaždý, když spolu hrajem, že mám blbý přihnutý blatník, vole? Asi prostě, hod, nevím, no. Výroba. Jo, jasný. Borec se Stuartem, vole, jako docela vede tady. Jo, dívej. Možná by se měl trefit do pásu, vole, aby se upřímil. Já mu tam lupnu pás dolů a uvidíš, jak povedeme my. Asi jo. Jako pancíř máme zhruba stejně, no. Nemáme Lupína. Možná Stuart má, vole, taky. Ještě větší, vole. Když máš prostě větší, tak si větší alfa samec. Kudy to bylo? To zadem nebo kudy? Oni už na nás uvidí, vole. Valí dolů. Tyba, ty to chceš vzít tudy, jo? No a vrátíme se do uličky směrem Gáčku. Kámo, jde za tebou rally a vůbec se mi to nelíbí. Bacha, vepředu něco je. Kámo, Jumbo, vole. Ne, ono, Sherman. To je Ačková. Nic. Nic. Měl jsi mi asi do rány možná. Řidič nabíječ, vole, kámo, ten Sherman. Dal jsem mu něco. Pěkně asistence. Pěkně. Ty ses tam motal, kámo, okolo tebe lítali moje střely, vole. Já jsem to viděl. Já jsem sledoval, vole, ze zádu, já jak mám na těch 7 jedničkových slukátkách, kámo, tak úplně, vole. Bylo to také pozitivní. Tak co, Lukine, přejíždíme tady jak tataři, vole. Přejíždím ještě dál, já ani nevím. Já bych to coveroval, dokud jim nedojdou tanky takhle. Jo, jak chceš. Ty vole, počkej, tak to mi musí říct, že... Sorry. Jedeš proti směru, kámo, jedu po silnici.
Jo, já vím, promiň, vole, já jedu off-road. Já jsem ten vpravo tady. Je to jasný, vole, přednou zprava. Vidíš něco? Typ 4 či to mě vypl. Asi předpokládám z pláže nebo z někama. Beach Horizont? Ne, kámo, vypl mě z jejich základny. Vidím, střílej po mě. Dostal jsem to přímo, úplně nesmyslnou zase střelu. Nevadí, vemu Dreadhounda a jedu směr město. Třeba se mi bude víc dařit. Město, kde jezdí pošta, která má žluté auto. Ano. Mně to je jasný, jo. Jo, to na šroubuj, šroubek do kola. La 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 la. Tyve, takhle tady promrdám všechny náboje. Musím se hrozně moc uklidňovat, abych to nerozmrdal, vole, na sračky. Jo, takhle, ty jsi takový agresivnější dneska. Jsem, ano, já jsem, vole, agresor. Víš to, to máš nový mikrofon, ty vole. Agresor Petr, agresor, vole, Lukáš. Ano, agresor jsem. Petr, vole. Jsou nějaký nový stránky, agresor Petr. Agresor Johan s bubenčem. Kámo, tak tam stojí tanku, já úplně zase dostanu tady bídu. Nevidím přes ten smoke nic. Velitela. Ten to poslal do baráku, výtečně. Pěkná zpátečka, kámo, 4 za hodinu, to je super, to mám rád také, jo, tak couvají 4 za hodinu. Jo, tak, vole, jede se asi dobře, jako. Je to topík. Tak lepší, než mít, vole, 4 rychlosti pozadu, že jo? Jako ty francouzský tanky, vole. No. No, tak víš jak, oni prostě byli nejlepší, vole, na zpátečku, no. Jo, tak jako, já jim říkám, vole, že jako, každý jsme dobrý v něčem jiným, takže. Jo. Co na to říct jinýho, debilové? Jdu na to říct jinýho debilové. Za chvíli mi dojdou náboje. Co ten Ostwind tam, ty vada? Střelec velitel nabíječku on kanónu, kámo. A co ty ses tady snažil? Jo, a tady je pekelný kocůr. Kámo, já jsem vypnul Pantera. Na kilák a půl. Ne. Normálně Pantera jsem vypnul, vole, podběž na kilák a půl. A už je tady tak seru, že jsem musel jenom poslat letadlo, vole. Ach jo, vole. Nejlepší jsou killy, který nechceš udělat, vole. To asi jo, kámo. Já jsem teďka Hellcata tady na něho střílel, vole. Asi tak 4 náboje, vole. Z každého hodilo. Hmm. A nakonec. Jsi ho dal. Jsem ho porazil, ano. Já musím být v té bojové vřavě, mě to jinak nebaví. A ty vole, co se stalo? Pověz mi to, ukáž. Ty krásu mě trefil, vole. Co to je? Waffenträger, pak 43. Waffenträger, pak 43. Tebe protiletadlák sejmul? To je protiletadlák, to pochybuju, vole. Ten má dílo jak hovado. Jo, já už vím, co tě sejmulo. No ale z dálky, neviděl jsem to vůbec. Pěkně. Jo, však jo. Každopádně jedu ti pomoct značko, vypadá to, že potřebuješ, vole, palebnou podporu. Potřebuju Ríšovu další dílo. Samozřejmě. Pošlu ti tam ještě leteckou. Jak to tam vypadá? Nemoc dobře, tlačí se tam idioti v jedné ulici. Mhm. Chceš info? Dám ti ho. Je jich tam moc. Díky. Je jich tam moc, kámo, tak to... Mám 4 pumy a hodím to do prostředka, jo? Povím ti to úplně hned, vole. Podíváme se. Přímo si... vyjíždí z pláže dole Dreadhound, Wolverine za kostelem. Či to je potom tadyhle z dole. Jo, tak kam to hodíme? Dreadhound? Co ty na to? Opravu, no, zkus na Dreadhounda tady za tou soškou, jak kdyby za tím. Přesně tak. Vyjíždí ven. Nemůžu střílet. 12 sekund dopravu. Dreadhound přejíždí, sejmu ho. Sejmeš ho? Jo. Pěkně. 3, 2, 1, tak pojď. Dej mu. Nepoškozeno do věže, kámo, z boku. Pěkně, vole.
pás do boku, kámo, jsem mu dal. Co na to říct, vole? Zvláštní práce. Můžeš mi říct, co se tady děje? Nevím, já jsem větší frajer, já jsem se zasek, vole, bokem bo roh baráku, vole. Dobré, tak teďka jsem mu už dal všechny členy. Máš pěkně, pěkně. Mám ho střelit, nebo jak? Můžeš, klidně, jestli máš volný nic, prostor, tak střílej. Nic, kámo, nic, vole. No, dobré, tak teďka jsem mu rozpáral celý motor. Dobré, nice, pěkně, dole, pěkně, Lugre. Asistenčka, bacha, Wolverine. Wolverine, Wolverine, jede. Velitel řadí střílej dnes na běh. Takhle rychle jsem to řekl. Perfektní práce, Luky, ne? Nice, takhle se to má dělat. Vyjel jsem si, kamaráde, úplně nejvíc. Tady oblizuju mikrofon z blízky, funím tady do toho jak plný idiot. Já tady mám IS jedničku, asi umřu. Další cíl. IS jednička. Nevidím IS jedničku. Je dole na pláži, na bíči, víš co, opaluje se. Okej. Tiger je napravo. Napravo od tebe je Tiger. Na té pláži já bych to vůbec jako nějak nehrotil. Káve jednička jde ke kostelu. Na mě ale vidí, víš co. Na tebe ne, ale na mě vidí. Napravo je, vole, háčkovej Tiger, jo? Nebo co to je, takže sirka. Vidím ho, vím o něm. Nevím, jestli teď úplně stojím dobře, ale nějak jinak se tady stát na ně nedá. Virbel Wind. Waffentrager do předního plátu mi dal. Jseš po? Jo, zdá se, že jo. Waffentrager, vole, to je dobrý mízer. Něco máme tady vlevo v uličce, jo, možná nás to za chvíli objede. Tam nějaký středák. Ok. On jde podél tady toho baráku. Vidím. Má pás. Pěkně. Tak. Bylo. Pěkně. KV jednička chce jet na prostředek. Mrtvej. Pěkně. Waffentrager vpravo, prosím tě opatrně. Vím, já jsem těžel pokryt, víš co. Kámo, toto bude bitvička jak prase. Jo, pěkně, tak mácha vytřel. Další týpek zleva, jo, teďka na něho jede Hellcat. Kolik robí ten Waffentrager? Waffentrager nevím. Ty krvá. Kámo. Už to víme. Waffentrager to je něco skřížené s PZkem a ono to má otočnou věž, no. Je mi jasný. No, taková blbost, oni to dali i do World of Tanks. Myslím si, že to stejně nikdy tady to vozidlo neexistovalo, ale... Dobře. Já zkouknu vršek. Podívám se, jak to tam vypadá. Podívej se určitě. Je to potřeba. Dobře. Aj, ty král. Já jsem se tady asi zaseknul. No jo. Já tě vytáhnu hákem, ale teďka jsem si dal letadlovou. Kámo, ty vole. Málem jo. Jo? Jo, jsem venku. Toto... Báječné, UBčka, Ostwind a Dreadhound. A ještě něco, okay. tam je dalšího těžkého. Jinak na Ačko jede tam k vám jeden Sherman a na Cčko jede protiletadlový kulomet nějakou pošetilou akci udělat. Jdu to hodit do toho Dreadhounda a KV1 je UBčka, jo? Mám nějaké kanóny, kanóny, pochybuju, že tomu něco udělám, ale... Ale vyzkouším to. Dnes je mu Lost Wind. No, nemám tak se vrát, pojďme se posunout dál. On měl přepadovou nějakou munici, já jsem ho vůbec neviděl, že po mě střílí. Jasně. Posuneme se dál. Posunem. Každopádně na Bčku je Dreadhound a KV1. A Sherman je za Ačkem, ano. Přímo sem, no. Každopádně jedu směr na to kávečko a na toho Dreadhounda. Možná už je vyplý, já ani teďka nevím. Ne, pořád tam jsou. A je tam od nás Hellcat. A co s ním asi má v plánu setkat. Jo, vidím, že na to tak nějak jde stvrda. Já to možná vemu po pláži. Asi to vemu po pláži. Já mu jdu pomoc. Jo, já taky šok. Kam oni obsazují Cčko? Můžu mi říct, jak je to možný? To si měl ten protiletadlový kulomet, po kterém tam střílel od nás někdo. Aha. Myslím, že protiletadlový kulomet a proti němu byl Hellcat.
Mhm. Takže ho odebalu. Kámo, káve jednička, esko, vole, tam je. Mhm. Tamhle ostrit na mě čumí. Jedu tam s jumpem, takže žádný strachy, mohl bych něco tam jo, tankovat. Jo, já se v pohodě, já jenom, vole. Každopádně Hellcat je tady sám. Mhm. Teďka už co tam dělá, prosím tě? Teďka už jsem dorazil já, asi se ho možná opravuje. Nalevo tyhle je Sherman ze zhora, ale já na ní nevidím. Redhound dole, KV1 pěkně, S rozbývá. KV1 S střel jsem ale nepropálil. Nic, žlutá nic. Vystřelil po mně. Nabíječ, palivová nádrž, KV1 S. Pěkně nic, poklop. Já jsem obsadil oblast, ani o tom nevím. Nemám dobrou pozici, zajel za kámen. Nevidím na něj, Lugre. Dělá něco velice hloupého, jede na mě. Motor chladíš, palivová nádrž je zastavený. Závěr kanónu. Celé palivová nádrž, můžeš pokračovat. Teďka mi mrdl na hlavu šrapnel. Asi po? Jo. Jeden člověk to schytal akorát. Teď za chvíli střílím. Vynechal mi náboj, dobře. Nic. Já jak střílím ze zora, tak nemám moc šanci. Jako. Šoféra má jediného v tanku, tady. Chladič. Už jede, nice, pěkně. Dobrý, já si musím opravit dělo. Jo, je dole, v pohodě. Už teďko máme pokrytou celou tu sekvenci za tou pláží, jo, takže... Já to nechápu, kámo, teďka mám 4000 bodů skoro. Pěkně. Najdu si na pozici, aby mi koukala jenom věž na tom jumbu a... Jasný. To je vlastně nedobytné, to jumbo. Takhle. Nebo respektive musel bys hodně dobře mířit, nebo mět něco víc, jak třeba přes 2 kilo penetraci. Což by ten Waffenträger možná by mohl mít na A pancíru. Jo, on na to bude dobrý, no. On nemá pancíř, ale má dost dobrý dílo, jako. To je něco jak Sturer, Emil a tak. Dobře, nebudu si opravovat dílo. No tam za chaloupku. Je, za chaloupku. Už ho vypli. Konec, nebo jak? Jo, vypadá to, že jo, já si ještě opravím dělo, ať to mají spravené ti další, v té další bitvě. Každopádně pak bychom možná mohli dát letadla, co ty na to? Jo, můžem klidně. Jo, super. 9 sekundiček. No, ty vole, čtvrtý, já jsem spokojený. Jo. Dobrá bitva. Jo, super.